Zdravím si v nějakou tím skrytě a vítám u dalšího videa z League of Legends Aram hry a jelikož hodně z vás si mě potom začalo přidávat, tak jsem se rozhodl, že další hra bude s fanouškama proti fanouškům, takže je nás 5v5 vlastně v kustomce a tentokrát tady nejsem sám, jsem na TS-ku s vlastně celým svým týmem, je tu se mnou Hippy, Čaute. Pitris, Nazdar. Henry, Hej, jo. a Grumpy Cake se šel, myslím, napít, takže ten Dobrý den, přijde za už jsem chvilku. tu. A už je tady, výborně. Tak já myslím, že máme taky zajímavý tým, myslím, že bychom to mohli vyhrát. Takže oni mají to zasraného týmu, já ho tak nemám rád tady. Mám rád Dariusa tady. Ani Soni. No, oni to vejnou pro dobře. Ale No co a už. Viktor je tež svíňa, no. No, takže jsme v prdeli, no. On prostě mají samé svíně, no jak to zhrnout. Upřímně řečeno. No, to já uhraju asi prvně. Co jsem měl říkat? Takové věci se neříkají. No, zkus něco říct. Něco říkám? Henry, Kiku? Raz, dva, tři, zkuška Ale mikrofonu. co? Jo, dobrý, měl dobrý, dobrý. Šikovně, umíte mluvit, když vám někdo řekne. Ano, jasné. Já jsem koupil asi pičovinu, protože jsem o tom vůbec nepřemýšlel. A ještě jsem Dobrá, střelil trefa Henry. mladší. Focus Timo, focus Timo. Kill that bastard. Jste viděli, že Justin Bieber začal hrát LOLku a jeho oblíbený je Timo? Bohužel, hej. Jsem za ně včera hrál sakra. Jsem špína. Dobrá, to je to, co nazvat ty Beyblady. Co to dá? A ještě by měl říct, kdo hraje proti nám, že? Ale to si asi všichni přečtete, snad číst umíte. Když to nechce číst zase. Jsem Já pekný. mám bohužel problémy s Ne, čtením tam některých jsem niků. pekný. Posledně se mnou hrál ten typek, co měl strašně zajímavý nick, takže už radši nechci číst. Žádné krafy, vy svině. Velmi efektivní stun jsem hodil, jak tak O. koukám. Ten push to talk som si radšej nemal dávať na X, lebo potom to tu dosť robí bordel. No. Nic nebral moc dobře. Ale zatím to vypadá pěkně, jako nemám všichni skoro full HPčka a jsou takový. Oni nás vidí, co? Já jsem stříl skričku, Ty sorry. cory jedny. Že si stěžuje, tým je dobrý. Stačí dát houbina a puska. Jsem si včera osvědčil. Na pluska a k druhé vlastné věži. Robí také pěkné minové pole. Vždycky po cestě. To je strašný ten tým, fakt. Škoda, že na to marame si nemůžeme farmit tu abilku na spele, to je dost na Jo, to je hovno, tady, Timo. no, Je to na vigorace těžké, na to je tak hovno. jak Cho'Gath. Cho'Gath to má též těžké. A zase to můžeš dostat skillu, Tak tu se zase dost oplatí ten stun, lebo to je viac menej skoro na celou jo. Jo, lajnu. právě, no. Má to Ne! své výhody a nevýhody. Sorry. Pohoda. No já nemám mana, vieš. Pohoda. Tak já jsem to radši pre istotu zobral, aby to ještě oni nečorkli. O. Viktor mě lechtá. Dobre, máme auto flash. A já nemám manu, snad ti chcel dát štít. Nemám manu. Pohodě. Svůj štít. Svůj štít. No celé pušujeme, kurňa. Oni nás moc neharasujou, no to, že mají tři renďáky. O, frost... Cože, oni Oho, mají frost vidak. blood? No hezky. Ale zase dívejte, jak skončili. Blbě, no. Zatím to vypadá dobře. Fucking Timo, ne. Kdyby ten level dostal o pár sekund dřív, tak Timo je mrtvý.
Slabý kulač jsem hodil. Na. O. Ne, sakra. Zerou už to. Ne, mě už zežal ten, on je pojezený. Toto má bleeding. Kurňa taky nemám, ano. Musím do plusku. Skurkusko, repluska, jo. Já jsem vlastně stavět na Malfita, sakra. Tady se vyplatí spíš APčku, že? Rozumím. No, taky AP tank. No, slon, když ty APčko, tak nic neustojíš. Včera jsem měl AP tank, no, běhneš, dneska mám AP tank. Ale... Já vždycky jedu Rudovej Gs a Relajku. O té mazec. Já vidím, že Rudovej Gs je dobrý nápad. To úplně stačí. Já na podle, kurně. Skurna, malá krysa zasraná. Já jsem Malfit. Vítěju. No blík. Ne ty, já jsem se týma. Aha, okay. Já vůbec nemám manu, tyjo. Neeee. Neeee. Bitches. Neeee. Sakra, mohl jsem to namířit Liptulcinu. O, nákup za 2000. Zrovna mi naběhla ulti, já jsem to nepoužil. Je to, že katalýst a sakra na vantku nemám. Dobré, dobré, dobrá robota. No, jaké potivný? Ku mně, obidva, ku mně. Ku mně na tom lanu. Jo, Henry tam roztačí. Jak je ofoukal? No, troška healu. Větrák. Už jak by tady nebyla malá zima. Ježiš. Timo, chytej. Viktora, ty ču... Novo! Ne, jsem nenažraný. Sakra. Ten Darius je fakt parchant. No, Darius je. Jsem pěkný. Rozdávám si pro to kluško, jo? Rozdávám kulače jak mistr pekař. No. A ty jsi kuchař. Multitasking, pěti. Multitasking, ok. Kik, mám si to. Co jsi pro to kluško? Šikovný. No. Tyba taková ta kůle je větší než Timo, toho měl převacovat a přejet a ještě dál. To Malfitovou kvěčku. Dej si štít, Henry! Neee. Jooo, šikovný. Že jaký skill. To ti vyšlo. Dívejte se na něho. 46 sekund na ulti, potom vás dohealuje. Na 46 sekund bude plná. Ještě nějaký realistik pač na to louto, no to by asi nevypadlo dobře. Viktore, chytej. Oho, ba, sakra! Jaaa. Dneska se gangbang. Solo. Oh, oh. A je po mně. Oh. Bouška. Že nie, všetci ku mně, všetci ku mně. Ku mně, ku mně, ku mně. Jo, party. Ostám ten kruh. Na obrata, jo. Na. Timo! Timo! Kill it! Jo. Fokus. Byl to jediný. Já mám stále poty, já jsem taky ta láška. To čo za dvíč. Jejejej, to bude bolet. Nebudu dodat kameru na sebe, když tu propusku. To je taky trochu zaživné. No.
Viktor, nechtěl jsem hodit. Nom. Pěkně. Au, Timo, vrchu, mama. Timo opět bez flasha. Arius, ty svině. No pojďte blíž někdo. Prlaček. Rozmýšlám jako na toho Týma. Týmo, pojď si pro prlaček. Boom. Good job. Taky. Oh. Sorry, nemal jsem špíl až teraz. Pohodě, aspoň si nakupím. Ne, to je stůl. No. Ne, on si dal bariéru. Oh. No sorry, nemám stun. Ježiš, já jsem to poslal jak na one. Úplně, že celé zlé vedla. Dojde prvý. Já ne. Má to vážně štíder, chce jíst prvý, no. Oh. Au. Ta bol. Au. Tak je, mám ultinu, ale nechci riskovat. Utekám. No fakt, když jít. Fakt. Jolo. Jo, pěkně. No tak tu jsem nečekal. Dobře. Dobře to zahrála, ale... Jsi z toho rozpálil. Tak je, poberu pluska a nemusím jít z města. Jdem radši asi nějaké HPčko stavit, lebo jinak to nevidím, lebo toto je horor. Hup. Ne, maj plusko, ty co budeš mít. No kuchtě, nevím, či se ti to oplatilo zobrať. Jo, dal jsem jim. Už tam idem. Mám aj ulti, tak můžem potom vyhýlit. Trošku damáži. Timo! Tak jí hand na něho, chudák. Jak jestli chci dopem vymaxovat damage, co můžeš, tak si kup boty s tím armorem. Jo, neboj. No spíš sorcerer, když si kupu. Já jsem vždycky kupil ty s tím armorem a měl ještě na to Ečko. Počkat, kvečko nebere z damage? Sakra. Žádný spell nebere z damage. Berto. Okay, Berto, okay. Kuchťo. Říkajte mi Berto, já jsem Kuchťo. Jebana houba. Aha, Petri, zabijem tě. Viktor, jak ho jebalo zeď. Mry si s tím na to. Nebabrá. Viktor! Timo! Berto! Jo! Henry ho zabil? Sakra. A dala. A nepomohlo to. Ups, co to dělám? Počkat, bych zrovna na execute. No, tak by no. Ale možná, když přijdu tady. That miss. Execute. Jo. 3 litry, no půjme. Tak jo, shopping spree. Tak, si jdu na boty. Za koliko máš stun? Už asi zemíme. Tak, damage ultina. Kolaček, tak nějakých 400 damage. Tohle bude sranda. Golem. Šutrák už je na cestě. Hele, Timo. Mi to nedalo. Kurňa bouřka blbá. Bariéra na strat. Wow. Jsem pěkný. Wow. Timo, volím si tebe. Sakra. No já umírám, no bože.
Ou, oh, Vítě mě sundal. Že já to robím, že já tu hrám na supporta. O. Ne. Ne, fuck. Jeb. A. Kdo ty mě Wi-Fi grády? Au, kurva. Ten jde po tebě, jako chtěl. A kurňa. Čekal jsem, že mu dám víc zemí. Ten tě pomazlil. A on má Magic Resist Parchan, sakra. Henry, jebaj! Kšupan jeden. Aaaa! Aaaa. Děvka. Kde? Já má sundala a ostala úplně, že máličko, kurňa. Máličko. No pěkný. Krásná akcia. Jsem a ta ultina tam, ultina od Viktora byla zbytočná, ale nevadí. Aspoň už ho nemá. Hola. Oho, kurak Darius. To vina je lakavá, kurně, ale... Na jednoho, na jednoho ultinu neřeš. Vole, to je dobrý pocit. Je to dobrý pocit, ale... Hlavně na to týma. Je to do všech hezký. Já jsem byl úplně bez sebe, když jsem to na to tým. Takhle třeba? Já trošku mi bevrilo, ale... Auto asi také blízko. Udobně. A ten Vítěl jako má celkem dobrý damage. Mhm. Docela vydrží. Tyho stun, já bych ho za to lískal. Takhle tím šutrem. 5 sekund. Použiju ho, vstavku. Kolečko, leď! Sakra, nezabiju. Pomoc! Crazy bitch. O, oh, sakra. Ho, oh, grumpy! Sakra. O. Oh. To Viktora jsem chtěl jít na auto a tak... Hej, GGVP. To trochu krátké, ale. Thank you. Bad game. O, pěkně, pěkně. Minus pět odběratelů. Ještě si tam někdo mali napísat, easy noobs. Minus 6, Peťo. No, tak jestli mě nejsme. Minus 6, ještě ten v lobby. Bohužel. Minus 6 odběratelů. OK. No nic, tak spolu rozloučíme všichni, no, jak se sluší a patří. Měli vychovanci. Trochu jestli líbilo, jestli jo, like, odběr, komentář, cokoliv. A já se s vámi loučím, zdarek si mě a ostatní Pitris. Nazdar. Grumpy Cake. Dovidenia. Hippie. A nejlepší nakonec, Henry. See ya, dude. Zdarek si mě.